No a protože už dlouho jsme nic takhle nepodnikli, tak jsme dneska vyzkoušeli nové sekery od Hechtu. Štípací sekery. 2kilové a 2,5kilové. Máme tady i rysky, aby jsme věděli, jak dlouhý kmen můžeme štípat nebo řezat. A vyzkoušíme je hezky natvrdo. Tady máme takový prcky sice, ale zkusíme to. No, tak zkusíme krásnou takovou novou sekeričku pěkně napajasanou. Oprava. No jasně, se nevzdává jen tak. On je hodně cáhovitý. To je dřevo, který málo kdo ocení. Dokonce jsou lidi, kteří ho nechtějí, protože se blbě štípe. Jsem podcenil. Je to takový nevděčný cáhovitý dřevo. A na nábytek výborný. Ano, z tohoto důvodu ho nikdo nechce. No, tak stejně skončí jak tohle. Je to marný. No a teď ta druhá sekera. 2550 gramů, tuším, že psali v Hechtu. Aha, tak to funguje. To funguje moc dobře. Byl tam dole suk, který to držel. Ta sekera vůbec nevěděla, že tam nějaký suk je. Tak asi máme favorita. Hechťák. S mírama. Krásná práce. Krásně rozšířená ta sekera. Nádherný tvar. Tak vás zdravím. Čau.